difference between thinking and acting. Dnes ráno jsme diskutovali rozdíl mezi myšlením a jednáním. And how Dogen teaches that right is in our action. A jak mistr Dogen učí, že správné spočívá v naší akci. Right does not exist somewhere in the abstract, waiting to be done. Správné neexistuje někde v abstraktním světě, kde by čekalo, až ho někdo udělá. And that point of view is quite strange to Western civilization. A tohle hledisko je docela zvláštní pro západní civilizaci. Why is that? Čím to je? It seems that as far back as we can see in Greek times, zdá se, že až kam dohlédneme v historii v době antického Řecka, some philosophers developed the idea that there is a perfect abstract world of forms. Někteří filozofové vyvinuli teorii, že existuje nějaký dokonalý svět abstraktních forem, existing somewhere, který existuje někde. and then in this world we see imperfect versions. A v tomhle světě my vidíme nedokonalé verze. So everything that we experience has a perfect version in this world of perfect form. Takže všechno, co zažíváme, má nějakou dokonalou verzi v tom světě perfektních forem. And this kind of thinking was quite strong in Greek philosophy. A tenhle druh myšlení byl dost silný v řecké filozofii. And around the same time, the belief in Christianity developed. A zhruba ve stejné době se vyvinula víra v křesťanství. As a belief in a perfect world called heaven, Jako víra v dokonalý svět zvaný nebe, where everything was good and perfect, kde všechno bylo dobré a dokonalé. and the belief that human beings could make an effort A byla to ta víra, že že lidské bytosti by se mohly snažit to be good, být dobří and then go to live in this perfect world. a tak by mohli žít v tomhle dokonalém světě. So those two ways of thinking are very similar. A tyhle dva druhy myšlení jsou velmi podobné. And when Christianity met together with the Greek ideals, A když se křesťanství setkalo s řeckými ideály, both became stronger, a oba se tak posílili, and the basic view of Western civilization was formed. a tak se sformovalo základní hledisko nebo pohled západní civilizace At that time, v té době. a perfect world existing somewhere, Někde, že existuje dokonalý svět, that we can access after we die. do kterého se můžeme dostat po tom, co zemřeme. And our journey through life is to make an effort to be good, A naše cesta životem znamená snažit se být dobří, to get rid of bad, zbavit se špatného, into another world full of bad, into another world? into another world full of bad, Do jiného světa plného špatností. and therefore we would become completely good A tak bychom se mohli stát úplně dobří and be able to live in the perfect world.
a tak žít v dokonalém světě. This way of thinking still exists in all of us today in Europe. A tenhle způsob myšlení existuje v nás ve všech v Evropě. Even we study Buddhism or we say that we don't believe in religion. I když studujeme buddhismus nebo říkáme, že nevěříme v náboženství. Deep in our culture. Hluboko v naší kultuře. We have a point of view that everything should be good and bad should be eliminated. Máme takové hledisko, že všechno by mělo být dobré a špatné by mělo být odstraněno. That our life should aim to become better and better. Že náš život by měl být čím dál lepší. Slowly getting rid of all the bad things in the world. Pomalu se postupně zbavovat všech špatných věcí ve světě. And each of us has that feeling now. A každý z nás má tohle ten pocit teď. Somewhere deep inside us. Někde hluboko v nás. But that way of thinking didn't exist in the Eastern countries. Ale tenhle způsob myšlení neexistoval ve východních zemích. Of course, there is a tendency in human beings towards that way of that point of view. Ale samozřejmě existuje sklon v lidských bytostech, sklon takhle chápat svět. So even primitive societies had gods who were all powerful. Takže i primitivní společnosti měly bohy, kteří byli schopni všeho. But generally speaking, those gods were used to explain how the world works. Ale obecně vzato tyhle bohové byly používáni k tomu, aby se na nich vysvětlilo, jak funguje svět. Especially how the forces of nature work. Zvláště jak fungují síly přírody. So the idealistic Christian point of view that came from Christianity and Greek idealism. Takže ten idealistický pohled na svět, který pochází z řecké filozofie a z křesťanství, was really limited to a particular area in the world. Byl omezen na určitou oblast ve světě. Places like China, Japan, Korea, a místa jako Čína, Korea, Japonsko, Burma, Tibet, Barma, Tibet, and other places that didn't develop into complete civilizations so quickly. A jiné oblasti, které se tak rychle nerozvinuly v civilizace, Didn't have this way of thinking. Neměli tenhle způsob myšlení. So for that reason, the kind of viewpoint that Dogen teaches, takže z toho důvodu ten pohled, který učí Mr. Dogen, which he said is not his idea, o kterém říká, že to není jeho nápad, but the teachings of Buddhism, ale že to je učení buddhismu, that viewpoint, way of life, could flourish in China, Tibet, Burma, and other countries, Japan, Korea. Ten pohled mohl se mu velmi dařit, mohl rozkvétat v zemích, jako je Čína, Tibet, Barma a tak dále. Not to say people didn't think, čímž nechci říct, že lidé nepřemýšleli. But even today, if you go to Japan, ale i dnes, když jedete do Japonska, for instance, you will find that the emphasis between thought and idea and practical action is different. Tak si všimnete, že jejich ten důraz, co se týká na myšlení nebo na
praktické akce, že to tam je jinak. Than it is in the Western civilization. Než v západní civilizaci. I met this situation very quickly when I went to live in Japan in 1977. A já jsem se tady s tou situací setkal velmi rychle, když jsem jel do Japonska žít v roce 1987. I was instructing engineers about microwave communication systems. A dával jsem instrukce inženýrům o mikrovlnných komunikačních systémech. And I had to work with Japanese instructors. A musel jsem spolupracovat s japonskými instruktory. And I was horrified that they didn't want to plan where they were going. A byl jsem zděšen, když jsem viděl, že nechtějí plánovat. And where they were going to get to. Kam jako nechtějí vidět, kam směřují. And I actually thought, these stupid people. A já jsem si říkal, to jsou ale hlupáci. I fought against their simple, practical way. A bojoval jsem s jejich jednoduchým praktickým způsobem. But after being in Japan for nearly 10 years, ale poté, co jsem byl v Japonsku už skoro 10 let, I started to accept that their way of doing things, začal jsem akceptovat, že jejich způsob dělání věcí, which is to make a little plan, což znamená udělat malý, krátký plán, and then do something, a udělat něco potom, then change the plan, pak změnit plán, and do something, a udělat něco, and make another little plan, and do again. Potom udělat další malý plán a zase něco dělat. In many situations was very practical and realistic. V mnoha situacích to bylo velmi praktický a realistický. But my way of wanting to make a complete idea of what I was doing before I started. Ale můj způsob, že jsem chtěl vědět naprosto jasně, kam směřuji, než jsem začal. Didn't work. To nefungovalo. So I noticed there's a very deep difference between my culture and the Japanese culture. Takže jsem si všiml, že je hluboký rozdíl mezi mojí kulturou a japonskou kulturou. And I think this difference allowed countries in the Far East to accept and practice Buddhism. A myslím, že ten způsob umožnil lidem v zemích na dalekém východě praktikovat a akceptovat buddhismus. Which is basically a very pragmatic way of living. Což je v podstatě velmi pragmatický způsob života. Unhindered by the strong principles and beliefs of European civilization. Který nemá jako překážku ty silné principy a ideály západní civilizace. At the same time, we can see now that societies who have no principles and belief A současně teď vidíme, že společnosti, které nemají žádné principy a žádnou víru, cannot find a clear direction in modern life. Nemůžou najít jasný směr v moderním světě, v moderním životě. So I don't mean to say that the Eastern civilization were superior. Takže nechci tím říct, že východní civilizace byly nadřazené. But they must have found it easier to accept the fundamental teaching of Buddhism. Ale muselo být pro ně jednodušší akceptovat základní učení buddhismu. That it's what we do that's important. Že to, co děláme, je důležité. Although we think and plan, ačkoliv myslíme a plánujeme, it's our action that determines the future. O budoucnosti rozhoduje naše akce. So in Europe we have
a task. Takže v Evropě my máme nějaký úkol To understand Buddhist teachings as they were meant. a pochopit buddhistická učení tak, jak byla myšlena. But actually the task is very difficult. Ale ve skutečnosti je ten úkol velmi obtížný. And some teachers have come from Japan and other places to try to teach Buddhism here. A někteří učitelé přijali z Japonska, z jiných míst, aby se tady pokusili učit buddhismus. In my tradition, people like Deshimaru, V mé tradici například lidi jako Deshimaru. but it was very easy for young people studying with Deshimaru to misunderstand. Ale bylo velmi snadné pro mladé lidi, kteří studovali z Deshimaru, aby to nepochopili. And there are other examples similar to that. A jsou další příklady, které jsou tomu podobné. Because we don't have any viewpoint in our culture Protože v naší kultuře nemáme žádné hledisko, that values action more than thinking. který dává větší hodnotu akci než myšlení. But maybe one is emerging now, No, možná jedno se začíná objevovat teď, called sports psychology. který je zvaný psychologie sportu. So sport psychology is very interested in action. A sportovní psychologie se velmi zajímá o akci. What the sports person actually does is most important. Že co sportovec vlastně ve skutečnosti dělá, je nejdůležitější. So just I want to point out the problem we face in understanding Buddhism. Chci jenom zdůraznit problém, který máme před sebou, když máme pochopit buddhismus. Because we are all wearing European glasses. Protože všichni nosíme evropské brýle. So when we try to interpret Buddhism, Takže když se snažíme vysvětlit buddhismus, we do it through European glasses. tak to děláme přes brýle Evropy. It's difficult to take the glasses off. Je těžké sundat ty brýle. It's a natural situation. Je to přirozená situace. But as the world becomes more integrated, Ale jak se svět stává víc integrovaný and we learn more about other cultures, a jak se učíme víc o jiných kulturách, it becomes easier. tak se to stává jednodušší. Hopefully. Doufejme. So it took me many years, and Gabrielle the same, to take off our glasses. Trvalo mi a Gabriel taky mnoho let sundat si tyhle brýle. Studying with our teacher Nishijima Roshi, Když jsme studovali s naším učitelem Nishijimou Roshi, in the early days, I often thought, he's crazy. This man, what man is saying is something very strange. It's not right. Na začátku jsem nějaký dojem, že ten člověk je blázen a co říká je naprosto podivný a není to správný. But in the end he brainwashed me. Ale nakonec mi It's true. You are so powerful. to pravda, byl tak silný. So please don't underestimate what Buddhist teaching has at its center. Tak prosím, nepodceňujte to, co má buddhismus ve svém středu. It may not seem to agree with what we feel is true. Možná to není v souladu s tím, co my považujeme za
pravdivý. True from our society, true from our culture. Pravdivý v naší kultuře, v naší společnosti. But if we can remain open to learning, ale pokud zůstaneme otevření k tomu se učit, instead of comparing what we hear with our own belief, místo toho, aby jsme poslouchali věci skrze to, čemu my věříme. If we can remain open to a carpenter, a v dávných dobách, dřív bylo v Evropě tradicí, že byly nějaký učňovský postup, když jste se chtěli stát například truhlářem. You studied with your master for maybe 10 years. Tak jste studovali, učili se u svého mistra například 10 let. Still in Japan, if you want to become a potter, a pořád to je třeba v Japonsku, když se chcete stát hrnčířem, or to make beautiful wooden bowls, nebo vytvářet nádherné dřevěné misky, you study with your master for maybe 10 years. Tak studujete se svým mistrem zhruba 10 let. If we say to people, you have to study Buddhism for 10 years, they are horrified. Když řekneme lidem, že musí studovat buddhismus 10 let, oh, it's too long. To je moc dlouho. I can learn it all very quickly by reading books. Já se to přece můžu naučit velmi rychle, když přečtu nějaké knížky. I'm already a yoga teacher. I went on a 3-month course. Já už jsem učitel jógy a byl jsem na 3měsíčním kurzu. So this is our culture. To je naše kultura. 10 years, oh no, I don't have 10 years. 10 let, já nemám 10 let. So we're forgetting, society's forgetting the traditional way of learning. Takže společnost zapomíná na tradiční způsob učení. So to learn deep truth, a takže naučit se hlubokou pravdu with body and mind, tělem a myslí, whether it's making wooden bowls, ať už jde o vyrábění dřevěných misek, or making pots, nebo jak se tomu říká? Pot. Já vím, že I know what it Konvice, is. čaše. What is it called? Číše. Hrnky, číše. Keramiku. Ceramics, yeah. It takes a long time. Trvá dlouho. To find yourself takes a long time. Najít sebe sama trvá dlouho. And as many of you know, my partner is a potter. Jako mnoho z vás ví, tak moje partnerka je keramička. And I've been very interested to watch the world of potters. A velmi mě zajímalo, bavilo mě pozorovat svět keramiků. And you can learn to make pots in 6 months. Můžete se naučit dělat keramiku za 6 měsíců. But to learn how to make yourself as a pot takes 10 years, 20 years. Ale naučit sám sebe, jak ze sebe udělat And all keramiky trvá 10-20 let. All the potters who are well known and whose work is valued, their pots are themselves. A všichni keramici, kteří mají nějakou prestiž, kteří jsou oceněni ve světě, tak jejich práce, jejich dílo vyjadřuje je. And the aim of Buddhism is the same. A cíl buddhismu je to též. To make ourselves. Udělat sami sebe. To be ourselves. Být sami sebou. To just express ourselves. Prostě sami sebe vyjádřit. That's it. To je všechno.
Two steps. One is to start to practice zazen. We call it zazen, dhyana, zen, chan, or sitting, simply sitting. And the other is to find a teacher who knows what it's like without any glasses on. Já to přeložím. Takže ty jsi se ptal, jaký je první krok pro někoho, kdo přichází z té západní civilizace a chce se začít učit buddhismus, co má udělat jako první krok. A Mike odpověděl, jedna věc je cvičit zazen, dhyana, a druhá věc je mít učitele, který si sundal ty brýle. Dogen said if we can't find a teacher who doesn't wear glasses, it's better not to have any teacher. Mr. Dogen říkal, že když nemůžeme najít učitele, který nemá na nose tyhle brýle, tak je lepší nemít žádného. And my second question would be, you've mentioned to learn the Buddhism with mind and body. I'm interested in the body part of the question, or the idea. How could you be more specific how to learn Buddhism via your body? Oh yes, sit in the balanced state. So not leaning backwards or forwards, with your head, weight of your head balanced on your shoulders and the weight of your body balanced over your pelvis. And train your body to make that a normal situation. We, including me, sit like this, and this becomes normal. So to sit like this, we feel, oh, I want to cross my legs. It doesn't feel normal. You know, or like this. And our muscles, all our muscles, learn this shape. And then when we sit in zazen or sit up straight, oh no, this is better. And so to train our body, our muscles and our frame to feel that is normal. Well, our teacher used to explain that based on a medical side, or a physiological side, it's better, that we have two parts to our nervous system. The autonomic nervous system controls our organs and our responses unconsciously. And there are two opposing parts to the autonomic nervous system, and one part stimulates us, makes our heart beat faster and our eyes focus sharply and so on. And the other part makes us relax and slow down. So an active part and a passive part. And these are controlled by nerves coming through the spine, through the bones in the spine. So to sit with no tension, no unequal tension in the muscles around our spine has an effect on our nervous system. So that the nerves which are controlling the passive responses of our organs, and the nerves which control the active responses of our organs are balanced. And then we are balanced. So that was his physiological explanation. And although it's based on medical fact, there is an autonomic nervous system, and it does have two parts, and a balance between those two parts is important from a physiological point of view, but there hasn't been any research directly linking
zazen, posture, and those physiological facts. Yes. But our society is balanced towards spiritual. So I met several young people who came to our group who wanted to go to Japan, to a temple, because they imagined this very spiritual place, incense like this, and black robes, and very long, beautiful, shiny floors, something spiritual. But actually, Japan is less spiritual than Europe. So we imagine that Buddhism is spiritual because we are spiritual. And we lost our spiritual side in modern times with science, so we look for it somewhere else. So maybe it's in Japan, maybe it's in China, maybe it's in Korea. I lost it. I want to find it again. Well, I don't know. I did like a little bit of that when I met Nishijima Roshi in Japan. So of course you find somebody and you think they're perfect and you want to be like them and you try to be like them and you copy them. But sometimes you have to realize that it's a dream. So the point is to realize, that person's just a human being. They're not telling me to be like them. Spending 20 years translating the Shobo Genzo, single-minded, is a very, very difficult, severe life. So I look at Gabrielle and I feel, wow, that's quite something. But I can't be like her. I have to be like me. And I had to be like me. Yes. It wasn't so severe as you imagine. Oh yes, it was. You know, we can never be in another person. No. And we can never really understand. But I think that's wonderful in this life, that it is like that. Also. Or my foot is on the floor, so the floor must be here, same time as my foot. A chair underneath me, and the floor, and you're sitting on the floor, and I'm making a vibration, and your ears. So that's interdependent. I'm here and you're here.